Už vás nebaví online a chtěli jste si někdy s kamarádem zahrát story mod v koupu? Tak právě teďkon máte možnost. Ano, slyšeli jste správně, můžete vzít kamaráda a zahrát si s ním jednoduše story mode. Může vám pomáhat s misema, s heistama a s děláním jakýchkoliv kravin ve story modu. Protože určitě každý z vás má ve story modu víc peněz, než má v onlineu. No a jak tohle to můžete udělat, je to úplně jednoduchý, protože zde máme RageCorp mod. Momentálně, když si tenhle mod přidáte do GTA 5 a váš kamarád si ho přidá taky, tak se můžete na sebe napojit a hrát společně story mod, plnit mise a dělat všechno, co chcete. Samozřejmě se s tímhle modem můžete naplnit i do onlineu, což samozřejmě nedoporučuji z toho důvodu, že můžete dostat ban, ale velikánskou výhodou je to, že když si tenhle mod přidáte, tak můžete hrát společně s vaším kamarádem, což je první výhoda. Druhou velikánskou výhodou je, že si můžete do GTAčka přidat jakýkoliv další libovolný mod a ten mod, když si přidá i váš kamarád, tak budete hrát společně s tímhle modem. Takže si tam můžete přidat mod třeba na reální auta, mod na víc misí, nebo si tam můžete přidat mod na to, že můžete s vaším kamarádem hrát na policajty. Jednoduše, když máte tenhle mod, tak si zajdete na GTA 5 mods, stáhnete si jakýkoliv mod podle vás a můžete si třeba z Los Santos udělat obří zombie apokalypsu, nebo si kompletně předělat mapu a hrát společně. Samozřejmě tohle funguje jenom na počítačích, na konzolách tohle bohužel nejde, protože na konzolích to nemůžete modovat a myslím si, že tohle je poměrně dobrá věc a opravdu tohle bude možná jeden z nejpoužívanějších modů z toho důvodu, že třeba jenom za poslední rok nabralo Rockstar nebo celkově GTAčko 40% hratelnost nových hráčů. Takže tady máme o 40% víc hráčů než za celou dobu, což je na jeden rok opravdu pěkný číslo. Samozřejmě my si tenhle mod vyzkoušíme, ukážu vám, jak se ho můžete nainstalovat, jak ho spustíte, jak ho můžete hrát s kamarádem, ale to si ukážeme až v příštím videu, protože to je na trošičku delší dobu.